Za dalších 50 let vám to nebude. Ne, že bych nechtěl do toho dožít, ale buď bychom se sešli a bylo by nám to úplně jedno, anebo by to bylo někde v Budiškovicích a nebo to bylo taky jedno. Jo, ano, přesně, to bude ta doba, kterou trochu čukat a trochu kakat, ale vědět, který bude. Takže děkuju vám. A musíš brčet. Jo. Tak si to nesledovali, řeknu pár. Ukaž, jak jezdíš motorem. Vykládal, jak má zálivu v autobusu. A ten umělej za mě na dveře, a když šloupili na vyšetření, tak si to ještě mával. A ukaž panu doktorovi, jak jezdíš motorem. Takže jedeme. Jo. Všichni sedět. Na to jsem také, a jestli sedí a dělají autobus, ne? Jo, počkej, takhle. No, ale takhle. Ne, počkej, já sedím vlevo. Ale ty musíš mít za sebou cestující, ne? Ty teprve sedají, ne? Čekají na zastávce, ne? Ty čekají na zastávce. Rozum. Vrn. Možná, že ticho. Když nechcíme, tak na volnu. Jen zastávku. Kam to bude? Vítám všichni. Na Bukovku. Některý je strašně málo. A zapomíne. Některý to musíš učit. Některý musí dávat za to se absolvovanou cestou i třeba čokoládu. To je Jedinová. Některý to neumí mluvit. Zdraví to neumí nikdo. Prosím tě, ty to máte nemáš, protože vaše zdraví. Takže kámo, Kamilo, to čistáš na ne, to vám dostat. Ale dále geografe to ne. Ale takhle čelníci to společně. Dobrý, když tak řezně započím, se tak dělat. Jo, dobrý. Pavle? Ano? A teď ještě já Kryšku. Protože je to slavnostní chvíle, tak jsem si dovolil tady. Co říká? Jasný, Že prostě na ten strej. Zdravím přátelé. Pojď do podívat. Říká to, řekneš postav. Tak podíku do těch. Já jsem si dovolil takovou, bylo to po ránu, jsem pokládal, takže nebude to úplně. Mám číst nebo? Ne, to je to ještě jo. Ne. Takže pěkně si sedneme, přikryjeme dřenou. To se zde Ne, tak já začnu. Drahé děti, ještě spíte, zrakem bez záponíte a pak řidič úplně jiný svět. Nespí vůbec zahálek. Ráno milý, čistý, svěží. Motor běhu Mercedes Euro 6305 OS 926 LA 210 klidně běží. Vozí holky, vozí kluky, baví lidi do práce. Když se někdo trochu zlobí, tak s ním není legrace. Děti Pavle, jak už víme, na 50 let. Nám se ale více lidí 2x25. Tak jsem tu dlouho přišel čas ukončit si tu oslavnou zdravici, počkej mě kluku milý a tisknu pravici. Tak hodně štěstí, hodně klidu i duchovní pohody, ať se si vždy vyhýbají zlé dopravní nehody. Tohle všechno přeji rádi, výradouctí kamarádi. Jo, děkuju všem. Bavte se, jeste, kdo to nesní, bude to mít pondělí zavalený v autobusu. To jsem dělal, jak mi to přivezeš, Válko. A ty si se nejde. Naše linky budou šťastné.
vám nikdo není jistý. Na ten pondělek. To se uvítáš, teda. No právě.